se jmenuji Slávka Chrpová, jsem šéfredaktor časopisu Cykloturistika a do Příbramy jsem přijela představit svoji novou projekci s názvem Pravá Kuba. A v ní monitoruju svoje zkušenosti ze 4 cest, které jsem podnikla nejprve se 4 ženami a jedním mužem, pak to byly další 2 ženy a poslední cestu jsem teda absolvovala sama. Mám projekt Ostrovní ženská cykloturistika a právě v rámci něm jsem navštívila 4x Kubu, Madagaskar, Kapverdské ostrovy a Polynésii. A Kuba mi prostě přirostla k srdci úplně nejvíce, takže jsem z ní udělala teďkon takovou docela větší projekci, která monitoruje rozdíly během 10 let na Kubě. A to, jaké změny se tam udály, jak sociálně, tak hospodářsky a tak také ekonomicky. Takže ty rozdíly si myslím, že málo který cestovatel může nějakým způsobem obsáhnout. Dalšími tématy, které se v té projekci zabývám, tak jsou Češi na Kubě a Kubánci v Čechách. Tato projekce vznikla vlastně také kvůli tomu, aby se nějakým způsobem zlepšily vztahy mezi Kubou a Českem a také, aby Češi pochopili nějaké zvyky a tak dále Kubánců, ty kulturní rozdíly. A dalším tématem jsou otroci a koloniální doba. Odkud otroci přišli na Kubu z oblasti Beninu a západní Nigérie, jaké zvyky si přinesli na Kubu, jaké náboženství přinesli na Kubu a také mluvím o tom o santerii, což je prostě náboženství, synkretické náboženství. Když jsem projížděla Kubou, tak jsem také monitorovala nebo účastnila jsem se různých tanečních představení, kde právě ty santerijské tance byly předváděny. Tady jsem tančila tanec mambo, který pochází původně z Konga. A ten tanec mambo překladu znamená tanec s Bohem a na Kubě se tančil v době sklizně cukrové třtiny. Vlastně to byl takové naše dužínky a Kubánci s nimi tak jak oslavovali plodnost. Byly to vlastně svátky plodnosti.